A tenhle už jsem se vysloveně těšil, dlouho jsem váhal, jestli ho máme vzít jen tak na sklad a na focení. Nakonec mi to nedalo, prostě jsem ho musel mít v ruce a on předčil moje očekávání. Krásný velký zavírák. S Kershovským plovoucím fliprem, ten flipper si všimněte, že zmizí, schová se v rukojeti po otevření, nestane se z něho záštita, tak jak jsme zvyklí. Tenhle ten patent použil právě Kershaw u jednoho z modelů, který jsme v minulosti prodávali, ten už není dostupný. Krásně tvarovaný, barevně nádherný. Ocel 154CM, která je sice z nepochopitelných důvodů, aspoň v České republice, řekl bych trošku na ústupu, jako by se jí nevěřilo. Přitom výrobci jí věří pořád, řekl bych stejně, možná i víc než v minulosti. Ty exkluzivní modely, hodně exkluzivních nožů je právě z této oceli. A já ji mám taky rád. Nádherný kousek.